M9. Double biceps, dvojit i rica. Co je tvoje? Majdrobine, tvoje, tvoje! Nohy! Tak! Nohy, tak! Pojď! Jo! Lateral spread, široký krtový spread. To je tvoje, tvoje poza nohy, ustav, natáhej. A majdrobi, pojď! A krásně, nerozločí! Rear double biceps. Rear double biceps. Rear double biceps. Široký chrbtový stav, rear relax spread. Side triceps, tricep z boku. Rukopář nohy, abdominal and thighs. That is most muscular. Gorilla. Zatem pěkně, prosím, zadajte se a prýzkou, tak se zadajte.